Tak, mě už se tady zjevil vítěz Mastercard Ridpoint Masters Robo. Sedmý titul, pokud se nepletu, ještě... Šestý? Nevím. Úsporně už šest měl, já jsem koukal na ty statistiky a okay. Podle mě s Peťou máte šest a chybí vám teď už možná tři na Jakeyho. No. Okay, okay. Ale seš velmi vysoko v těch titulech, tak jaký jsou tvoje pocity po dalším vyhraném titulu? A jak je to už taková klasika? Mm-hmm. Ne, hele... Běž trošku dál. Okay. Hele, cítím se dobře. Vyhráli jsme 3-0, takže to byla taková rychlovka, aby jsme stěhali LECčko samozřejmě, že jo? Jasně. A jako čekal jsem, že ta série bude o něco těžší, ale jako jsem spokojený, no. Botlinka hrála dobře, Strode tam celkem jako podával pěkný výkony. A celkově všichni i Spooky jako dneska jako hodně step upnul, takže jsem spokojený. Jestli jako budeme mít takovouhle performance i v EU Masters, tak bychom mohli něco uhrát. A budeme se snažit, no. Uvidíme. K EU Masters se ještě dostaneme. Já bych měl otázku, protože vlastně včera jste hráli 4 mapy, dneska jenom 3. A z našeho pohledu to vypadalo, že nejen vy jste udělali obrovský krok k zlepšení oproti tomu včerejšku, ale nepřišlo ti to možná až moc jednoduchý, protože vlastně Glor absolutně nevypadal jako v té předchozí BO5. Tak my jsme se hlavně díky té sérii proti Glore předtím, tak jsme se na něj o dost líp připravili, že jo? A zároveň jsme měli už takhle buff v těch svitavách, že jsme tu hráli o den navíc, takže jsme už byli ready na stage. Přišlo mi, že Glory trošku i choukovali, že nevěděli, co dělat úplně a asi jim ta stage úplně nesedla. Takže jsme hráli o dost líp prostě a step upli jsme na ty lance, takže to bylo takový jednodušší. Proti Unity to bylo takový, tam záleželo dost na teamfightech a tady proti Glory, tak jsme pokaždý měli lead early game a pak ty fighty byly o dost jednodušší. No. Byl pro tebe tedy těžší soupeř s Team Unity než Glor? Hele, jako když mám porovnat ty dvě série, tak samozřejmě. Ale myslím si, že Glory je stejně jako lepší tým. A taky proto nás jednou porazili, že jo, v té jedné BO5, takže jako zahrali co nejlíp, co mohli a stane se, no. Uvidíme v Samuru, jak dopadnou. OK, pojďme tedy trochu do budoucnosti, jak se nám můžeš přiblížit, jak budou vypadat další dva týdny, než začnou European Masters, tak co máte v plánu? Budeš mít asi třeba jeden den volno a potom zase naskočíte do tréninku, nebo jak to teďka u vás bude vypadat? Hele, tak zítra už všichni cestujeme domů, budeme hrát z domova a budeme mít jako dva týdny pevného tréninku, budeme se snažit prostě co nejvíc improvnout a fixnout ty hlavní chyby, co teďka úplně jako co teďka jako děláme, hlavně mid game, si myslím, že v early game jako jsme celkem na stejný jako vlně. A uvidíme, no. Myslím si, že pokud jako se budeme zlepšovat, jako jsme se teďka zlepšovali na bootcampu, tak v těch Masters něco jako zahrajeme, no. Je pro tebe, nebo klidně to můžeš vzít týmově, pokud jste se o tom bavili, příjemnější, když to takhle máte celý z domu a ty European Masters vlastně budou v podobném prostředí a myslíš, že to může být vaše výhoda oproti tomu full-time programu, nebo si myslíš, že právě naopak? Hele, myslím si, že bootcamp by bylo něco lepší. Myslím si, že tam máme prostě stejný režim, stejně se jako vidíme se každý den idol, můžeme si prostě o týhle povídat prostě i ve volném čase, že jo? Ale budeme to hrát z domu, tak uvidíme. Každopádně dáme do toho všechno a budeme se snažit, no. OK, jaké jsou tvoje osobní očekávání z European Masters? Jaké jsou regiony, které bys třeba radši potkal a je někdo, proti komu bys se tam chtěl zahrát? Hele, tak moc jsem úplně sledoval, ale myslím si, že včera Kamil prohrál, že tam budou gentlemates teďka v těch play-inech, nejsem si úplně jistý, tak ty bych zrovna úplně potkat nechtěl. A ostatní týmy, jako myslím si, že záleží hlavně na nás. Pokud potkáme nějaký minor region, tak můžeme porazit úplně kohokoliv a záleží prostě jenom na nás, no. OK, tak jo, Ondro, já ti moc děkuju, dám ti na závěr samozřejmě možnost poděkovat komukoliv si jenom budeš přát, pozdravit kohokoliv si přeješ, jenom poprosím na závěr, pozvi diváky tam, kam se všichni těšíme. Hele, chci poděkovat všem fanouškům, hlavně tady ve fabrice, byli jste slyšet, bylo to úžasný. Chci zároveň poděkovat všem sponzorům a jo, děkuji za podporu. A chtěl bych vás pozvat samozřejmě na afterparty do Kulny, myslím, že to bude v Kulně. A zároveň v divadle v Kulně, OK. A zároveň na LEC Viewing, budeme fanit Jackisovi nebo Humanoidovi. A jo, děkuju. Tak jo, my si za malý moment dáme samozřejmě to lecko. První hru SK Gaming a Vitality musíme skipnout úplně, bychom to nestíhali. Od druhé hry už se ale na vás budeme těšit. Taky budeme vyhlašovat MVP, co jsem slyšel, tak a kdo pak to bude?
Jo, aha, tak jo, probíhá teprve hlasování, takže hlasujte u nás na Twitchetu a my se uvidíme za krátký moment u Lecka. Ještě takhle na závěr bych chtěl poděkovat úplně všem, kdo se na dnešku podíleli, všem, kdo hodně fandili, a taky Smarťákovi, který se tady toho ujal, vzal to dneska hodně zodpovědně, sehnal košily, frčel velmi brzo na vlak přes celou republiku a zvládl to velmi dobře. Takže díky moc všem, kdo jste tady byli. Ondro, tobě moc děkuju, obrovská gratulace a hodně štěstí na European Masters. Děkuju. Díky moc a za chvíli se vidíme na LEC.